Zdravím vás u druhého dlouho očekávaného dílu videonávodu k obsluze elektronických klávesových nástrojů Yamaha. Moje jméno je Michal Jakub Tomek a pracuji jako technická podpora Yamahy tady pro Českou republiku. V prvním díle jsme se podívali na vytvoření nové registrační banky a naplnění registračními paměťmi. Dnes se zaměříme na další často opakovaný dotaz, a to je úprava MIDI souborů přímo v nástroji, ať už jde o změnu zvuků, změnu poměru hlasitostí nebo panorámy, případně efektů a uložení těchto změn do daného MIDI souboru. Stejně jako minule, i dnes využijeme pro natočení videonávodu nejvyšší model digitální pracovní stanice Yamaha Tyros 5. Návod je však platný opět i pro kompletní řadu Tyros a také modely PSR 1000, 2000, 1100, 2100, 1500, 3000, PSR S 700, 710, 750, S900, 910 i 950. Pro ukázku jsem si zde připravil jeden jednoduchý MIDI soubor, který nám hraje nyní na pozadí. Nejčastějším požadavkem na úpravu MIDI souboru přímo v nástroji je změna zvuků na jednotlivých stopách, změna poměrů hlasitostí, případně panorámy. Tyto úpravy provádíme v menu Mixing Console. Stiskneme tedy příslušné tlačítko nacházející se poblíž displeje. Tím se dostaneme do menu virtuálního mixážního pultu. Opakovaným stiskem tlačítka Mixing Console se dostaneme do částí týkajících se skladby. To poznáme tak, že v záhlaví displeje se objeví název Song. U starších modelů probíhá přepínání mezi stopami 1 až 8 a 9 až 16 opakovaným stiskem tlačítka Mixing Console. U novějších modelů je této funkci vyhrazeno tlačítko nebo funkce Part, odpovídající tlačítku A nalevo u displeje. Zde se tedy přepíná mezi kanály 1 až 8 a 9 až 16. Pak tlačítky C nebo H, případně D nebo I a E nebo J, nacházejícími se po stranách displeje, se přepínám mezi volbou zvuků, panorámy a hlasitostí pro jednotlivé stopy. Stejně tak se pak tlačítky Tab, nacházejícími se v pravém horním rohu u displeje, můžu přepnout mezi obrazovkami pro změnu filtrů, efektů či dvoustopého ekvalizéru pro jednotlivé stopy. My v našem modelovém příkladu zůstaneme na první záložce Volume Voice pro změnu poměru hlasitostí a změnu zvuků na jednotlivých stopách. Při spuštění MIDI souboru vidíme, že klavír hraje na první stopě.
To, že daná stopa právě hraje, poznáme podle blikající tečky vedle hodnoty hlasitosti. Tlačítkem C na levou displeje aktivujeme změnu zvuku na jednotlivých stopách. Pokud budeme chtít změnit zvuk klavíru na první stopě, tak stiskneme příslušné tlačítko pod displejem, v našem případě teda tlačítko 1, a to buď se šipkou nahoru nebo se šipkou dolů. Tím se dostaneme přímo do menu pro volbu zvuku na této stopě. Aktuálně zvolený zvuk se nám zvýrazní. A my už můžeme stejným způsobem, jako jsme zvyklí změnit zvuky, postupovat při výběru nového zvuku na danou stopu. Zvolíme tedy kategorii zvuku a už můžeme vybírat. Stejným způsobem můžeme změnit zvuk basy na třetí stopě nebo bicí na 10. stopě. Nyní je basa moc výrazná a proto se tlačítkem E posuneme na výběr poměru hlasitostí mezi jednotlivými stopami a můžeme snížit hlasitost třetí stopy. Toto provedeme buď tlačítkem 3 se šipkou dolů, případně v případě Tyrosu 3, 4 a 5 můžeme využít řadu faderů přímo pod displejem. V našem případě tedy použijeme fader číslo 3 a můžeme měnit poměr hlasitostí. Někdy potřebujeme určitou stopu zcela vypnout a MIDI soubor s takto vypnutou stopou uložit. Nejčastěji je to stopa 1 nebo 4, kde se v případě zpívaných písní obvykle vyskytuje melodická linka. Přímo při přehrávání MIDI souboru můžeme jednotlivé stopy vypínat a zapínat jednoduše volbou Channel On-Off.
Takto vypnutá stopa se však neuloží do MIDI souboru. Proto pokud chceme vypnout například čtvrtou stopu a chceme zachovat data v ní nahraná, například kvůli vepsanému textu pro karaoke, nechceme tedy tuto stopu úplně vymazat, tak ji jenom jednoduše nastavíme v menu Mixing Console hlasitost na 0 a tuto stopu již lze takto vypnutou následně uložit do MIDI souboru. Pokud máme veškeré požadované změny v menu Mixing Console hotové, tak se nyní podíváme, jak tyto změny natrvalo uložit do daného MIDI souboru. Ukládání změn MIDI souboru se provádí v menu Song Creator, kam se dostaneme z menu Digital Recording, případně Creator. U některých modelů je pro funkci Digital Recording či Creator přímo vyhrazené tlačítko poblíž displeje. U starších modelů anebo nižších řad je potřeba vejít do menu Function a tam najít přímo volbu pro menu Digital Recording. Dostaneme se do takovéhoto menu, kde, jak už jsem před chvílí zmínil, vybereme funkci Song Creator. A zde nastává důležitý okamžik a chyba, kterou dělá mnoho uživatelů. Na displeji totiž nyní vidí funkci Save, neboli uložit, a tuto tedy vyberou, uloží si MIDI soubor a následně však zjistí, že změny provedené v menu Mixing Console se neuložily. Neuložily se proto, že v MIDI souboru nebyly zatím zapsány a nahrány tyto změny. Zde je důležité totiž ještě nezapomenout na následující postup. Tlačítkem Tab u displeje se posuneme na druhou záložku s názvem Channel, neboli kanál. Zde vidíme, že se nám objeví tabulka a máme zde možnosti například kvantizovat jednotlivé stopy, mazat jednotlivé stopy, míchat dvě stopy do jedné výsledné, transponovat jednotlivé kanály a pro nás v tomto případě bude nejzajímavější poslední řádek tabulky s názvem Setup. Ve spodní části displeje vidíme nabídku, jaká data, respektive jaké změny dat můžeme do daného souboru zapsat. Můžu tedy zapsat změny zvuků, hlasitosti, panorámy, filtrů, efektů, tempa, ekvalizérů či další volby, kam patří změna zvuku pro živou hru na klaviaturu během přehrávání MIDI souboru, nastavení pozadí displeje v menu zobrazování textu písně, tedy lyrics, nastavení notace, vokální harmonizér a nastavení mikrofonu a následně funkci výukového režimu Guide. Můžeme si všimnout, že pokud jsme nezastavili MIDI soubor tlačítkem Stop, ale stojíme někde uprostřed MIDI souboru, použili jsme například tlačítko Pauza, tak jediná přístupná volba pro aktivaci změny je Keyboard Voice.
tedy zvuk používaný pro živou hru na klaviaturu. Tento režim bychom si nechali pro některý z příštích videonávodů. My tedy, pokud budeme chtít zapisovat změny zvuku, poměru hlasitostí a další nastavení, které jsme prováděli v menu Mixing Console, musíme se posunout na začátek MIDI souboru a to provedeme tlačítkem Stop v sekci pro přehrávání skladby. Zpřístupní se nám tedy všechny dostupné volby. A nyní už se blížíme do finále, neboť dalším krokem je nahrání neboli zápis provedených změn do MIDI souboru. K tomu slouží volba Execute, které zde odpovídá tlačítko D nalevo u displeje. Tím se tedy změny provedené v menu Mixing Console zapíší do daného MIDI souboru. A nyní už nezbývá, než takto upravený MIDI soubor uložit volbou Save, tedy tlačítkem I napravo u displeje. Nyní si tlačítky Tab můžeme zvolit, kam daný MIDI soubor chceme uložit, zda do interní paměti user, v případě Tyrosu na interní hard disk, u starších modelů na disketu nebo na připojený USB flash disk. Volbou Save, tedy tlačítkem 6 se šipkou dolů, potvrdíme uložení. Nyní můžeme změnit například název a volbou OK takto změněný soubor uložit. To je z dnešního videonávodu vše. Nezapomínejte tedy při ukládání změn MIDI souboru nejprve tyto změny nahrát, zapsat v menu Digital Recording, Song Creator na záložce Channel u položky Setup volbou Execute. Budu se těšit na viděnou u některého z dalších videonávodů anebo na prezentačních akcích Yamaha. Děkuji za pozornost a přeji hezký den. Váš Michal.